Většina z nás termostatické hlavice na svých radiátorech zavírá v letním období do polohy nezámrzné teploty. Tohle nastavení způsobuje to, že hlavice celé léto tlačí na termostatický ventil a celý mechanismus se opotřebovává. Správné nastavení hlavice je do polohy plně otevřené, kde šetří celý systém a zajistí dlouhou životnost hlavice i ventilu. Hertz. 100% evropský.